Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Pro řadu měst samozřejmost, pro Železnou Rudu něco dlouho očekávaného. Řeč je o Zbrusunovém náměstí, které se po několika letech podařilo slavnostně otevřít. Centrum Železné Rudy se proměnilo k nepoznání. Lidé tu teď konečně mají místo, kde se mohou setkávat. Jeho budování trvalo 4 roky. Dnes jsme na naší Železné Rudě slavnostně odhalili naše nové náměstí, náměstí Karla Klostermana, na které Železnorudsko čekalo několik desítek let. Nacházíme se v místě, kde ještě nedávno stála ruina, taková zbořenina bývalé cukrárny Espresso, kterou se nám podařilo vykoupit. Stejně tak jsme získali veškeré pozemky k tomu potřebné. Budovu postavili v 70. letech dobrovolníci v rámci akce Z. Kávu tu vařili do let 90. Poté se sem přestěhovala vietnamská tržnice a posledních 15 let byl objekt opuštěný. Od první chvíle, kdy jsme měli všechno ve správě města Železná Ruda, tak jsme začali připravovat a budovat tady to krásné nové náměstí, horské náměstí, jehož dominantou je taková malá kašna, malý vodní prvek, který symbolizuje soutok a takový středobod tady u nás na Železnorudsku. Ze srdce nám přeju, aby ten dnešek byl pro vás všechny tak krásným a významným dnem, jako je pro mě. Protože ta dnešní chvíle tady, pro mě to je takové splnění jednoho životního snu. Název prostranství byl od začátku jasný. Naše náměstí se jmenuje náměstí Karla Klostermana a přestože celá léta všechny budovy tady v tom okolí nesou název náměstí Karla Klostermana, tak mám velkou radost z toho, že v tuto chvíli opravdu se budou moci honosit jménem náměstí Karla Klostermana. Na náměstí vždycky se psala historie. Historie města. No a pevně věřím, že to naše náměstí tu svoji historii začíná psát právě dneska. Pojďme všichni si pro skleničku. Pojďme si přičuknout, pojďte si vzít, kdo má zájem, pamětní list. Tak to je skvělý, Kromě kostela a kašny bude jednou z dominant i památeční lípa, zasazená právě u příležitosti otevření. Bych si strašně přál, aby naše nové náměstí Karla Klostermana se stalo takovým symbolem nového Železnorudska a místem, kde hlavně místní, ale samozřejmě také všichni přespolní, rádi tráví čas a rádi se setkávají a jsou tady šťastní a spokojení. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. To, co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro. No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.